Půjdete odsud. Tatami číslo 11 se připravuje Vídek Kryštof, Žižkov, Zvěřinová stará Sparta. Tatami číslo 11 zvítězil Stepan Petr za 10. Na tatami číslo 11 nastupuje Vídek Kryštof, Žižkov, Vězinová Sára, Sparta, po nich se připraví Filip Davy, Žižko, Růžička, Štěpán, Háje. To tam je číslo 3, vítězí. Thank you.